Největší e-shop s filmovými novinkami na DVD, Blu-ray a Blu-ray 3D. Spolupráce s filmovými fanoušky a sběrateli. Váš filmový domov. Filmarena.cz. Zdravím všechny filmové fanoušky, já se jmenuji Václav Suchý a vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Film Arena, ve kterém si po delší době představíme taky nějaký plíšek. Mám tady steelbook filmu Monty Pythonův Smysl života, takže se na něho můžeme podívat. Jak můžete vidět, máme tady zasouvací J-card, podíváme se ještě nejdříve na tu zadní stranu. Tady máme samozřejmě klasickou synopsi, o čem film je, máme tady zmínku o bonusovém materiálu, toho je tady opravdu hodně, tady ten titul už vyšel v klasickém MRA přednedávném na našem trhu, takže teďka se dočkal tady tohoto pořádného plechového balení, takže možná už znáte specifikaci tady tohoto disku. Když odsunu J-card, tak tady pak máme přední stranu, je tady samozřejmě originální název filmu, tady pak máme členy tady téhleté partičky. Když to otočíme, tak tady máme znázorněnýho boha, jak se rozhoduje, jak bude země vypadat, jestli to bude koule nebo kostka. Takže myslím si, že designově dobře stvárněný tady ten steelbook vypadá opravdu zajímavě, je samozřejmě v lesklém provedení. Takže myslím si, že tohle je povedený kousek, tady tohleté takové taškařice nebo komedie, nebo jak tady tohleto celý nazvat. Potisk disku originální, nekopíruje žádný motiv, který byl použitý na tom steelbooku. Samozřejmě, že ten potisk disku je stejný, nebo ten disk je identický s tím, co u nás vyšlo i v MRA. A pokud se ten film viděli, tak tady byly právě tyhle ty ryby s tvářemi jednotlivých aktérů, ty byly na začátku filmu v akváriu, tak tady máme použitý tady tenhle ten vnitřní artwork, takže tematicky opravdu zase velmi dobře zasazen a nyní nám už nebrání nic v tom, abychom se šli podívat na to, jak vypadá samotné menu Blu-ray disku a co všechno na něm najdeme. I've been in a lot of wars. And I've watched a lot of people die. I've never seen anything like this. We've been given a second chance. I don't want your suffering. I don't want your future! Please, we need you to hope again. Dostali jsme se k menu Blu-ray disku Smysl života, jak můžete vidět, tak to menu je tvořeno ukázkami z filmů, takže je to takovéto klasické univerzalovské menu, na pozadí samozřejmě je hudba a vlevo pak máte jednotlivé položky z menu disku ve formě ikonek, takže takový ten klasický univerzal. Máme tady položku přehrát film, ten je v originálním poměru 1,85:1, takže vás čeká takový ten tenký proužek nahoře i dole, délka filmu je 107 minut, kvalita filmu vzhledem k tomu, že ten film je z roku 1974, tak si myslím, že je opravdu hodně dobrá, máme tam občas sice trošičku šumu, možná trošičku praskání, ale pokud ten film jste viděli pouze jenom v televizi nebo ho vlastníte na DVDčku, tak si myslím, že ten skok je opravdu markantní a určitě se vyplatí do tady tohletoho filmu zainvestovat na Blu-ray, pokud to patří k vašim oblíbeným komedionálním záležitostem. Tak, pojďme se podívat, co tady máme. Dále máme tady výběr kapitol, takže film má 107 minut, kapitol vidíte, že jich tady je 25, máme tady to rozdělené takhle po kapitolách, takže si můžete najet kam chcete. Myslím si, že tady tohleto patří k tomu lepšímu výběru kapitol, ještě by tam mohla být časová osa, ale myslím si, že i tak je to obstojný a je to pěkně přehledný. Pojďme se podívat na bonusový materiál, toho je opravdu hodně, bohužel neobsahuje české titulky, dohromady tady máte přes 3 hodiny. Takže máte opravdu z čeho vybírat. Pokud máte rádi tady tohleto uskupení, hnedka první, tak to je jediný dokument, který je v HDčku, zbytek je pak v SDčku, je hodinový. Tady se tahleta skupina sešla po 30 letech, takže jsou v jedné místnosti, povídají si tam o své kariéře, o tady tomhletom filmu. Takže pokud umíte anglicky obstojně, máte tady možnost i si to pustit s anglickýma titulkama, který vám budou tady v tomhleto pomáhat, abyste tomu rozuměli, tak si myslím, že s tím nějaký extra problém mít nebudete. Pak je tady prolog, pak tady máme věci, které se do filmu nevešly, takže se můžete podívat pak, jakoby jsou takový v podstatě smazané scény, takže si můžete rozšířit zážitek tady z tohohletoho filmu. Pak tady máte školu života, takže tady máte zase dokument, tady ten je tuším 40-minutový o vzniku tady tohletoho filmu, kde si to rozebírají jednotliví aktéři a pak si tady z těch dalších věcí máme tady pak další dokumenty, které vám nechají nahlídnout pod pokličku tady tohletoho filmu, tady tyhle už jsou pak ale kratší.
Pak tady máme materiály, kterými se prodávali tady tenhle ten film, takže tady najdete trailery, spoty, různé reklamy v rádiu a jsou tady pak i písničky ještě. Takže můžete si vybrat opravdu z široké nabídky. Tady pak máte ty rybičky, jak byly zase uprostřed, tak tady máte pak virtuální spojení, nebo 16 minut se můžete koukat jakoby do akvária a pozorovat, co si ryby myslí, takže opět zase takový zajímavý a vtipný na tady tomhletom Blu-ray disku bonusový materiál. A pak co tady máme, tak tady máme soundtrack pro osamělé, takže si můžete poslechnout hudbu a máme tady pak ještě komentář tady k tomuhletomu filmu, anebo si s filmem můžete zaspívat. Tak, budeme se podívat, co tady máme v nastavení zvuku. Máme tady samozřejmě originální anglickou zvukovou stopu, která je ve formátu 5.1 DTS HD Master Audio, je tady i český dubbing, ten je pouze v DTSku, není to už HD Master Audio, ale je taky 5.1. Minutovou ukázku dubbingu samozřejmě najdete na webu film-arena.cz, kde je tady tenhle ten disk již vložený. A ještě si v rychlosti projedeme titulky. Vidíte, že tady jsou anglické a samozřejmě nesmí chybět české titulky a je tady ještě několik dalších titulků. Kompletní specifikaci Blu-ray disku, samozřejmě včetně dubbingu, najdete na webu film-arena.cz, kde je tady tenhle ten disk již vložený. Myslím si, že Steelbook graficky určitě povedený. Pokud máte rádi tady tenhle ten film a ještě ho nevlastníte v klasickém MRI, tak si myslím, že určitě stojí za tu investici, protože to je balení opravdu pěkné, je zase ten obal docela zajímavě stvárněný. Máme tady kvalitní obraz, zvuková stopa si myslím, že je taky povedená, je tady opravdu velká bonusová nálož, bohužel škoda, že neobsahuje české titulky, ale jak jsem jich říkal, pokud aspoň trochu ovládáte angličtinu, tak si myslím, že byste to měli zvládnout a že se dozvíte zase spoustu zajímavých informací z zákulisí tohoto filmu, což je opravdu hodně dobrá přidaná hodnota a vzhledem k tomu, že toho materiálu je opravdu hodně, tak si myslím, že tady s tímhletím Blu-ray diskem strávíte minimálně jedno takové delší odpoledne. Já vám tedy děkuji za pozornost, nezapomeňte pravidelně sledovat náš web film-arena.cz, aby vám neutekl žádná informace ze světa filmů. Samozřejmě součástí webu je i Blu-ray databáze, kde najdete kompletní specifikace opravdu stovek Blu-ray disků, takže určitě navštivte a vyhledejte si to, co potřebujete. A samozřejmě pokud uvažujete o nákupu nějakého filmu, tak si ho pořiďte na e-shopu filmarena.cz, protože nás podpoříte v tady téhleté práci. Tak se zatím mějte a já se s vámi budu těšit u dalších dílů. Naslyšenou.